Dnešní stream se jmenuje Investor 2026, podtitulek Jak uspět ve 2022 jako realitní investor. Co se na trhu změnilo? Co bylo doposud, to všichni víme, jak trh vypadá dneska a jak bude vypadat, to si povíme za malý moment, případně jak si myslím, že bude vypadat, těžko říct, jak to bude přesně, to nikdy nikdo samozřejmě úplně neví. Ale máme možnosti, jak tuto věc sledovat. A rok 2026 bude extrémně, extrémně zajímavý, protože tady může docházet k nějakému zlomu, může být zlomový rok, zlomový bod v tom, že do té doby to může jít nahoru a potom se můžeme začít spouštět dolů. Uvidíme, jestli to bude 2026. A nebo jestli to bude ještě o pár roků později, proto se ten stream jmenuje Investor 2026. Na obrázku teďka vidíme nemovitost, výpočet, je to tabulka. A je to tabulka, kde v levém sloupci vidíme nemovitost v roce 2016, v květnu. Její cenu, nájem, kolik se platí, kolik se platilo za hypotéku, předpis záloh a podobně. Dole je potom výpočet návratnosti investice, vidíme přes 8%. A to nám dělalo v té době necelé 2000 korun čistého měsíčně do kapsy. V pravém sloupci vidíme únor 2022. Podobný byt, podobné v té samé lokalitě, na stejném sídlišti ve Znojmě. A nemovitost už stála přes 3 miliony, 3,5 milionu korun, takže z 1,2 milionu stoupla na 3,5. To znamená téměř trojnásobní nárůst ceny za 5,5 let. To máme teďka za tebou, to je za sebou, to je neuvěřitelné. A splátku hypotéky 4 tisíce versus 14,5 tisíce v únoru 2022. Mám připravený další výpočet a tam se podíváme, jak to vypadá v květnu 2022. A to bude taky hodně zajímavé. Ale co jsem tím chtěl říct, je, že za 5,5 let se zdvojnásobili někde dokonce, jak tady vidíme například, ztrojnásobili ceny nemovitosti, což je úplně neuvěřitelné. A z něčeho, co vydělávalo 8% ve formě cash flow, jsme na minus 10. Na minus 10. Z plus 8 na minus 10 jsme se dostali a investor dneska doplácí na nemovitost tisíce, daleko přes 5-6 tisíc korun měsíčně na tu samou. Kdyby ji koupil dnes, samozřejmě když ji koupil před 5 lety, tak si zafixoval, splátka hypotéky je jiná, ale samozřejmě ten dluh je jiný. My se bavíme o tom, že ten dluh za těch 5 let, tím, že se ztrojnásobila cena nemovitostí, tak prostě narostl z 960 tisíc na 2 miliony 800 tisíc investor dneska musí půjčovat na tu samou nemovitost. Otázka zní, vyplatí se v roce 2022 investovat do nemovitosti? Co myslíte? Když na to investor klidně může 5 tisíc doplácet, možná i více, vyplatí se to? Záleží, jestli jsem dlouhodobý investor, nebo jestli krátkodobý, jestli dělám fix and flip, záleží, jaká je moje strategie, záleží, jestli jsem teďka žil v tom, že jsem cashflow investor a chci z toho mít 5 000 měsíčně, chci si vzít hypotéku, anebo jestli mi nevadí na tu nemovitost teď doplácet, takže jednoznačná odpověď úplně není. Spíš bych řekl, záleží na celkové strategii a kdo dneska se ten trh bude rozdělovat. Rozděluje se na to, jestli investor opravdu je v trhu dlouhodobě a tím pádem vidí za tu dobu, která je dneska, anebo jestli prostě slepě kouká jenom na to, co je teďka před námi, že na to bude doplácet spousty tisíc měsíčně. A tím pádem neinvestuje vůbec a čeká, až budou ceny nemovitostí níže, nikdy. Možná s výjimkou nějakých nejlevnějších lokalit sociálních oblastí, hlavně teda sociálních oblastí, kde nemovitosti můžou kolísat 40 i 50% na hodnotě. Takže s výjimkou těchto oblastí se zřejmě pod tu hodnotu té ceny, kterou máme dnes, už nikdy nepodíváme.
Jenomže ta důvěra, důvěra v finanční systém, důvěra v Českou národní banku, že srazí inflaci dolů, důvěra v to, že se situace ve světě uklidní, co se týká války, covidu a podobně, důvěra v to, že nemovitosti tady budou i za 20 roků, důvěra v systém. Takže pokud nemám ve svém slovníku slovo důvěra, prostě nevěřím v to, co se odehrávalo doposud, že se to může stát znovu, těch posledních pár let, levné hypotéky, relativně klid na světě, politicky stabilní situace, inflace minimální, tak bych neměl investovat vůbec. To slovo důvěra je hodně důležité. Ano, důvěra a investování úplně nejdou dohromady, lidi říkají, ale jdou, protože když nemám v něco důvěru, nemůžu v to investovat. Pokud nemám důvěru v nemovitost, že tady bude v cihli, že to lidi potřebují někde bydlet v paneli, tak prostě nemůžu investovat. Pokud nemám důvěru v českou korunu, tak prostě nemůžu s korunou obchodovat a možná se odstěhuju a budu žít někde úplně jinde a budu soběstačný, založím si farmu a budu tam pěstovat rajčata, brambory, prasata, slepice a budu soběstačný, nebudu potřebovat peníze a systém vůbec. Jo? Takže důvěra je to slovo, které dneska hledáme. Protože je taková divočejší situace, ale možná ještě bude víc divoká, než se uklidní. Adam Martiňák, ahoj Adame, Roman, zdravím Adame, zdravím Romane, Martin Diblíček, ahoj Martine, zdravím, Jan Janko, Lubáš 12, tak výborně. Na Instagramu sleduje dost lidí, teďka i na YouTube. Takže slovo důvěra je absolutně důležité v situaci, která je dneska, protože když se podívám na čísla, na nemovitosti, tak prostě jenom blázen by dneska investoval. Ale to neznamená, že jsem mimo trh a nebudu investovat vůbec, protože mám důvěru v ten trh. Mám důvěru v 18-letý nemovitostní cyklus. Mám důvěru v to, že to se vrátí zpět, hypotéky budou zase levnější, nájem půjde nahoru a já nechci, aby mi ceny nemovitostí utekly. I když dneska se to zdá drahé a splátka vysoká, tak za 5 let může být nájem o 30% výš. To my nevíme, kde ta inflace, ten nájem, co s ním udělá, kde to vytlačí. Cena nemovitosti může být o 30% výš. Splátka hypotéky může být zase třeba na 2, na 3%, ale nemusí. Může být pořád na 5,5%, protože to je zdravé číslo. 5,5% je zdravé číslo. To, co bylo doposud, to byl takový trošku extrém. Takže čekat na něco, že něco zlevní, není úplně dobrá strategie. Na obrázku teďka vidíme zase nemovitost. Jde o 1+1 v Brně. 1+1 byt v Brně. Je tam cena v květnu 2019, což bylo před 3 lety. Ten byt stál 2 milionů 255 tisíc. Ten konkrétní, na který jsem se díval. Dneska pořizovací cena podobného bytu ve stejné lokalitě na sídlišti. Panel prostě. 4 miliony korun, takže 2,255 versus 4 miliony. To je nárůst, téměř dvojnásobný nárůst, 1,8 násobek. Když počítám, že si vezmu 30-letou hypotéku, 80% LTV, tak moje hypotéka byla 1,8 milionu, dneska by byla 3,2. Ono třeba za rok, ta hypotéka může být 8%, že je dneska 5,5, neznamená, že nemůže jít ještě nahoru. Takže taková je dneska situace. A nebo si můžu vybrat další scénář, a to je koukat prostě na celý realitní trh zpovzdálí. Jo? Neinvestovat. Jsem rád za to, co mám. A prostě koukám na hrací plochu někde ze střídačky a vůbec se do trhu nemíchám, neangažuju, nekupuju, vůbec nic neprodávám. Prostě jsem happy tak, jak to prostě je. A možná si někdy říkám, že za pár let se to vrátí zpátky, jenomže to se asi nikdy právě nestane. V
Rok 2026, v čem je zajímavý, nebo může být zajímavý. To je rok, který jsem si já osobně nevymyslel. Nevymyslel jsem, že tady je nějaký 18-letý cyklus, který se opakuje prostě co 18 let, ceny jdou nahoru, potom dojdou k nějaké výši, maximu a už vůbec nic se nevyplatí nakupovat absolutně, ale lidi pořád blázní, kupují všecko, co vidí. Pak to jde najednou dolů, potom procházíme nějakým 3, možná 4letým poklesem, recesí ekonomickou, než prach zase spadne, vzduch se vyčistí a než začne nové růstové období. Tento cyklus s ním přišel autor britský jménem Fred Harrison. Já jsem ten 18-letý cyklus tady přinesl před 5, možná více než 5 lety jako jediný v Česku, první a možná pořád jako jediný na mých kanálech můžete najít informace o tom cyklu, jak funguje, jak zasahuje Českou republiku, jak se projevuje ve světě, jaké jsou jeho fáze, které města postihuje jako první, které jako druhé. Máme to tady zakreslené, předešlé krize, šipka vlevo, vrchol nějaký rok 2026, potom nějaký pád. Je dost možné, že krize 2026, což je 18 let právě po 2008, nás nepotká, ona přijde třeba za rok, za dva, za tři později a je to dost možné, že se to tak stane. To znamená, že my můžeme se podívat na vrchol toho růstu cen nemovitostí až v roce 2027, 8, 9, než to začne prostě s tím trhem cloumat a než to začne klesat a než přijde opravdu nějaká velká, velká, obrovská recese. Ono ne, že jenom končí tento 18-letý cyklus, ale končí i obrovský, největší cyklus, ten stoletý cyklus. Takže ten otřes může být obrovský. Změna monetárního systému může přijít, nějaké strukturální změny v tom, jak fungují banky. To všechno se může teďka odehrát, to, co nás teďka čeká. I proto je důležité mít tu nemovitost, pokud ji třeba chcete v následujících 5, 10 letech prodávat. Proto je důležité ji mít v těch lepších lokalitách, ne v těch, kde lidi vydělávají málo peněz, kde dělají více na linkách, ve skladech, pomocné práce a podobně, protože tito lidé nemají, nejsou finančně silní na to, aby ten trh s nemovitostma udrželi, aby ty ceny nemovitosti udrželi. Takže ten trh může jít klidně o 50% dolů a možná ještě víc, uvidíme. Karviná prostě měla 40% pokles v předešlé krizi. Je tady výpočet ceny nemovitosti, výpočet návratnosti investice a jde o oblast mezi Newcastlem a Middlesbrough, kde se dají koupit nemovitosti za 1,5 milionu korun. Na nákup je nutné mít připravené trošku více peněz, jsou tam nějaké daně z nabytí, výdaje spojené s nákupem nemovitosti, za právníka, za přepis nemovitosti, poradenství a podobně. Ale do 2 milionů se krásně vlezeme a taková nemovitost je schopna investorovi vydělat 10 až 11 tisíc korun měsíčně čistého po zaplacení výdajů spojených s běžným pronájmem té nemovitosti. To znamená management fee, realitní kanceláři 8 až 10 %. Je tam certifikát na kotel započítaný, který je nutné mít ze zákona každý rok. Ten kotel zkontrolovaný, to stojí 60-70 liber, pojistka na nemovitost, takže tyto náklady jsou v ceně už započítané v tom cashflow, nájem mezi 12 až 13, někde i 14 tisíc korun měsíčně, fond oprav se tam neplatí, neplatí se nic, jak u nás zálohy na vodu, to si všechno nájemník platí sám nad rámec nájemného, takže investorovi zbyde drtivá většina právě z toho celkového nájemného. Doporučuji mrknout na ten webinář příští týden a zapsat se do e-mailového listu pod videem na YouTube britské reality, ať máte přehled, pokud vás investování v Británii anebo v zahraničí celkově zajímá. Výborně, díky moc za sledování, loučíme se s vysíláním, mějte se perfektně, ahoj.